Něco málo rybaření v domovských vodách a pak už zase Vlasta, Míra, Dan a Ešpy vyrazili poškádlit rybky v zahraničí. Průjezd brennerským průsmykem vyvolával spíše vzpomínky na lyžařský zájezd. Sníh a teplota pod bodem mrazu se ke kaprařině příliš nehodili. Žádný strach. Ono bylo totiž jen o pár set kilometrů dál počasí pro lov kaprů přímo ideální. Zapadající slunce, příjemný vánek a posezení před bivakem s lahvínkou vína, to bezesporu ke kaprařině také patří. Jen Danovi klidu moc dopřáno nebylo. Od samého počátku mu dal rybolov dost zabrat. To je první záběr výpravy. Má 102, váží 16 kg a zabral na Fusion z hloubky okolo 13 metrů. Táhl jsem ho přes pařez, už jsem myslel, že ho nedostanu, ale jako zázrakem to v poslední chvíli povolilo a tak se s ním můžu pomazlit aspoň. Jakmile narazí rybář hned na začátku na pěkný kousek, nesmírně ho to povzbudí a následující dny se obvykle nachází v optimistickém rozpoložení. Tento rychlý záběr dlouhého šupináče věstil, že si Dan vybral dobré místo. To se potvrdilo i ráno. S pomocí malého plováku a velké nástrahy chytil dalšího statného kapříka přímo u potopeného stromu. Tomuto rybímu bohatýrovi zachutnal Club Mix od firmy Solar. Je to jedna z nástrah, jež si Dan oblíbil. Také má proč. Výsledky rybářů v celé Evropě kvalitu zmiňovaného boilí jenom potvrzují. Čistota vody tohoto podhorského jezera je fascinující. Není divu, že to kaprům jenom prospívá. Dokladem toho je i jejich výtečný zdravotní stav. I drobná poranění utržená při tření či zdolávání se jim rychle hojí. Ešpy samozřejmě nemohl zůstat pozadu. Jeho soutěživý duch a maximální nasazení jsou takřka neuvěřitelné. Inu rybáři jsou různí. Někdo u vody odpočívá, jiný musí zdolat metráky ryb. Taková už je kaprařina. Každý rybář si v ní najde to své. Všechno je, jak má být. Kapr je blázen, odjel kilometr od místa, kde zabral a táhl mi tam celých 40 minut. Nádherného tmavého šupíka atakujícího hranici 20 kg přilákalo Ešpyho Salmon Spice Boilies. Byla to již pátá ryba, které tato nástraha zachutnala. Ešpy a Dan plně využívali náklonosti kaprů a tím zabírali jako zjednaní pravidelně každou noc. Za to Mírovi s Vlastou štěstí tolik nepřálo. A tak se rozhodli změnit působiště. Zde našli požadovaný klid a dostatek prostoru k lovu. Na této výpravě se nám zatím moc nedaří. Máme jenom pár kaprů kolem 10 kilo. Tohle je jeden z nich. Je pravidelně jak jeden, dva záběry za noc, ale opravdu samý malý ryby. Doufám, že se to ještě zlomí a nějakého pořádného místního šupináče chytneme. Lombardie, kde se nachází toto jezero, je nejbohatším italským regionem a současně jedním z nejbohatších evropských regionů. Zároveň je prý nejlidnatější italskou oblastí, neboť tu údajně žije šestina italské populace. Turisticky je přitažlivá množstvím historických památek. Ekonomická vyspělost a kultura se zde vzájemně doplňují a vytvářejí osobitý ráz všech 12 lombardských provincií. Vraťme se ale zpět k vodě. Vlasta, ostřílený rybář, jenž stál u zrodu kapražiny v České republice, se dostal na ryby po delší době, neboť mu život zkomplikovala těžká autonehoda. Avšak návrat do rybářského života není zase tak jednoduchý. Ovšem 15-kilový šupináč byl jasným důkazem toho, jak užitečné jsou léty nabité zkušenosti.
Idylickou atmosféru u vody až mysticky podtrhával hlas zvonů z kostelů okolních městeček. Jakoby každý úder odhalil kousek historie života tamních obyvatel. Při přelovu na této přehradě používám úplně jednoduchou sestavu. Na navijáku mám namotaný vlasec od PF Žír, průměr 35. Jako šokový přednávazec mám 30 metrů blástra, 30 librovýho, potom metr fluorokarbonu Ghost, průměr 60. A návazec ze stužené šňůrky a háčku TC2 od Ashimi velikost 4. Je to jednoduchá sestava a začala velice dobře fungovat a přišly na ní první větší ryby. Na vyznačených místech chytám pouze s jedním prutem, tak abych neplašil kapry, které tam přijíždějí, a krmím tím způsobem, že každý prut zakrmím vždycky jedním kilem boilisu, a to mixem Lake Wizard Active Maple 8, a bojlis rozházím do prostoru. Krmím suchým bojlisem, takovým tvrdším, a jako nástrahu používám buď to bojlis Lake Wizard při spitlíku čerstvej, tak aby vypadal lépe na tom dně, anebo hodinu předmočený bojlis Active Maple 8. K každému prutu přihodím i pár velkých koulí o průměru více jak 35 mm, protože se ve zdejší vodě nachází mnoho karasů a jesenů, tak abych měl jistotu, že kolem montáže vždy zůstane nějaká návnada, která bude ty kapry vábit, tak právě používám proto tyhle velké koule speciálně ručně udělané, protože takové rolbalání není. No konečně! Kluci vytáhli na břeh pořádného kapra. Radost měli o to větší, že šlo o lisce. Ono jich tu totiž moc nežije. Po řadě menších kaprů okolo 10 kg přišel konečně pořádný lisec. 22 kg 20 a vzal na Active Maple 8. Je to prostě nástraha na velký ryby. Tak čau. Jo, super zážitek. To by člověk neřekl, kolik vodních živočichů obývá toto jezero. Kupodivu je zde voda naprosto čistá, ačkoliv se na březích nachází hustá zástavba obytných a průmyslových budov. Tento velký červený rak je součástí přirozeného jídelníčku místních kaprů. Ano, příroda umí být mnohdy krutá. Pěkně se vám to, kluci, začalo rozjíždět. Častokrát následuje po nanicovatém začátku úspěšný finish. Po velkém lisci přišli v noci ještě tyto dva šupináči. Oba dva mají kolem 15 kilo. Jeden vzal na Maple a druhý na Wizarda. Krásný souboje zase. Nádherný ryby. Záře městského osvětlení pronikala až k jezeru a vytvářela tak zvláštní, nenapodobitelný kolorit této lokality. Takové okamžiky člověku uvíznou natrvalo v paměti. V této přehradě plave obrovské množství karasů a jesenů. Tohle je jeden z nich a hodně to znepříjemňuje lov. Denně třeba 5-6 záběrů od těchto ryb a to není žádná sláva. Ale Míro, vždyť i ty plevelné rybky patří neodmyslitelně ke kaprařině. Kdyby existovaly jenom kapři, bylo by všechno příliš jednoduché a patrně by tě chytání přestalo i bavit. Poslední noc se mnou přišli rozloučit dva krásný šupináči. Byla to dobrá výprava, na začátku jsme skoro nic nechytali, v polovině se to zlomilo a potom každou noc přicházely záběry. Končí nádherný desetidenní rybářský příběh a zazvonil konec. Ne zvonec, ty zvony z okolí vyprovázely poslední kapry vypuštěné na svobodu. Avšak Míra i Dan už věděli, že se do tohoto krásného koutu severní Itálie vrátí znovu v prosinci a opět se alespoň na chvíli stanou jeho součástí.